nevadí, dva stabilizací. No. Máme tady nový videokomplex našich zimních dovolánek. Amatérský řidič Dan. To si dělají, co tam bude to dělat. Hop, hop, vole a... Jo, točím přírodu. Ten poťák upadne, vole. To bude mocný video. To jako... Možná, že jo. Se nabere. Sníh v objektivu. A dále máme tady potom k vidění les.